A dámy a pánové, já vás vítám u poslední mise oficiální z Mafie jedničky. Po této misi už pouze následuje, nebo bude následovat, doufám, Mission Pack Mafie 1, který jsem hrál jednou v životě a bavil mě, takže doufám, že ho najdu, nebo spíš zprovozním a ještě si ho zahrajem. Tak jo, my se rovno pustíme do naší poslední mise jménem Smrt umění. Peníze z banky jsme zatím schovali u Paulího. V žádném případě jsme je nemohli hned rozfoforovat a tak jsme se rozhodli, že se u něj na druhý den stavím a vymyslíme nejlepší způsob investice. Měl jsem spoustu nápadů, co s takovou hromadou prachu udělat a byl jsem dost zvědavý na to, jaký plán má Paulí. Do hajzlu, co to má kurva znamenat? Paulí. Do prdele, Paulí. Kurva prachy. Kde jsou kurva prachy? Do prdele, jsou pryč. To je snad zlej sen. Paulí? Same? Tady je Tom. Paulí, je mrtvej a... Do prdele, já to věděl. Tome, seš ve velkým průseru. Chtěl jsem Paulího varovat. Salieri se dozvěděl o té bance a rozhodl se, že už to nemůže tolerovat. Bohužel nestihl jsem to včas. Tome, hle, ty musíš rychle zmizet, teď budou i po tobě. Same, já... Kurva, nevěděl jsem, že to bude takovej průser. Řekni mi, co mám teď dělat. Co? Nemůžu přece jen tak odejít od Sáry a od dítěte. Tome, pomůžu ti, ale musíme se někde setkat. Teď je to pro tebe skoro všude nebezpečný. Co takhle v městské galerii? Fajn, za chvíli tam přijedu. Hele, já chci ti poděkovat. Víš, Pauli tady leží úplně rozstřílený, nevím na koho jinýho, než na tebe bych se mohl obrátit. Tome, to je v pořádku. Jsem ti dlužnej. Díky, Same. No, tak to je pěkně v háji. Zabili nám Paulího. My v tomhle pítě asi nic moc dělat nemůžeme, takže určitě musíme jít pryč. Musíme jít pryč, musíme jít za Samem. A, už se jenom policajti, no to by byl ještě průser, kdyby nás tam viděli. Takže, určitě rychle pryč, ještě detektivové, tak rychle pryč. Tam jsem viděl jejich auto, tak asi si ukradneme rovnou jejich auto, bo jdem. Nebudeme to vůbec řešit a pojedeme. Tak. Můžu se stavit u Lukase, říkáš. Dobrá. Tak se stavíme u Lukase. A pokud vím, tak bychom se mohli trochu vyzbrojit, tak přece jenom po nás teďka všichni půjdou. Nebo jako prostě očividně o nás pan Celieri ví, tak musíme si pohnout a já bych si ještě asi ukradl trochu nějaký auto pěkný, aby jsme vlastně my, pardon, já si neuvědomím, že jdeme za Lukasem, takže určitě tam nějaké pěkné auto bude. Nevím teda, co za auto by nám Lukas mohl dát. A protože už si ani nepamatuju, že bych se tady vůbec někdy stavoval v té poslední misi za Lukasem, ale uvidíme, no. Uvidíme. Trochu mě mrzí, že už tu mafiu zase dohrávám. Mám pocit, že si ji zase brzy zopakuju. A, tady se šrafle. Ahoj Tome, vypadáš nějak sešle? To taky jsem a mám proto zatraceně dobrý důvod. Co se stalo? Na tom teď nezáleží. Hele, potřebuji nějaký dobrý auto, Lukasi. Věděl bych o jednom. Výborně. Co budeš dneska potřebovat? Potřeboval bych zjistit, kde se schovává jeden chlápek. Dluží spoustě lidem strašný peníze. A já jsem bohužel jeden z nich. A jak ho mám najít? Jedna kurvička, co je do něj zamilovaná, mu prej nosí jídlo a věci. Ale zatím nikdo nepřišel na to kam.
Mohl bys ji zkusit stopovat a zjistit, kde se schovává? Já si pak za tím parchantem zajdu a vyřídím si to s ním. Kde ta holka dělá? Pracuje v tom samém hotelu, který si tenkrát ve 32. vyhodil do vzduchu. Když si tam na ní počkáš, určitě tě k němu zavede. A pak? Až zajde do domu, vrať se a jen mi řekni, kam šla. OK, jdem tam. Můžeme se stavit u žlutýho Pita, jasně. To vím, určitě bychom se tam stavili, já jsem to říkal předtím, můžete se tam stavit i bez Lukase, takže. Takže tak a vezmeme si tady tohle bílé auto, když už tady stojí, to je trochu rychlejší. Aha, ono to je kousek, takže máte jedno, ale už si ukradneme. Tak, my tady počkáme na tu paní. Tak, paní už kráčí, takže počkáme v klidu, budeme ji pronásledovat. Nevím, jestli je dobrý zrovna v tom autě, tak se tady otočíme. Nic nám nejede. To bude on. Jo, no jasný, to já vím, že to je ono, to je úplně jasný. Tak. Pomalinku budeme za něj jezdit, nemáme tam jízdět, ale my tam stejně vjedeme. Jedem trochu, už jedem, hurá. Pane Bože, pozor! Já nejsem pán Bůh. Já jsem jenom Gunsky.cz, prosím tě. Pozor! No, dobrý, uhni. Já ti tady zase odjedu, kousek, paráda. Tak, to zajde tady do toho Oriental Beer. Aha, Oriental Beer. Vypadá to, že jsem na to kapl. Dobrá, tak se můžeme vrátit. Konečně už normální rychlostí. Jo, a rovnou si skočíme k tomu žlutému Pítovi, když už jsme blízko relativně něho. Nevíme, kam nás Lukas pošle, takže určitě se stavíme ještě k žlutému Pítovi. Děláme si omezovač, ať jsme tam trošičku rychleji. A my jsou tam pízlové, takže si ho zase dáme, no. Co se dá dělat? S fízlama nic nenaděláme. Už jsou daleko, tak si ho zasundáme. Tak. Uděláme to následovně. Tady skočíme dolů. Ona trošku sebevražda skoro, ale budíš. Nikomu to přece nevadí. Tak. Zase zajedeme do Twisterkina. Opět tady odbočíme. No, malé jsme se jmenili týpka, ale to nevadí. Opět si tady zaparkujem. A opět jako kripli, tak to máte jedno. Ale mě to baví. Tak, zajdeme za žlutým Pítem. Bum, bum, bum. Je někdo doma? Haló, někdo doma? Ha. A to jsi zase ty. Pojď dovnitř. Tak jo, ukaž. Ahoj, Píte. Mám špatnou zprávu. Nazdárek, tak jak se má Paulí? Paulí je mrtvý. Tak to se asi moc dobře nemá. No, to nemá, no. Tak znám, určitě si to před posledním soudem pěkně posral. Jestli teda ovšem byl katolickýho vyznání. Asi vám ta vaše akce moc nevyšla, co? Vypadá to. No tak to asi budeš potřebovat nějaký zbraně, aby ses mohl pomstit, co? Vidím, že nikdy neopomeneš v obchodní stránku věci. Samozřejmě, to by byla velká chyba. Tak mi ukaž to. Tak, opět si uděláme Call Detective speciál, ten přece nechcem. Dáme si normálního Colta, dáme si Tomíka. A to by vlastně mohlo být všechno, nic víc nepotřebujeme, ne? Ale tak jako záložku si dáme takhle Springfielda. Díky. Tady máš prachy. Děkuju uctivě a ať ti ta pomsta pěkně vyjde. Paulí si to zaslouží. Tak, nic víc určitě nepotřebujeme, to je zbytečné. Vezmeme si Springfielda na poslední misi. Rozlučíme se
za Paulího s ní. Tak, nasedneme do naše káry a jedeme zpátky za Lukasem. Který blbec tady tak hnusně zaparkoval? Lukasi, a tady jsiš. Našel jsem tě, Lukasi. Bydlí v downtownu na rohu v ulici nad kostelem. Výborně. Určitě tě neviděla. Určitě ne. A teď to auto. Jasně. Víš, kde je ve městě autobazar? Myslíš nahoře u čínský čtvrti? Správně. Tak tam ho najdeš. Vylepšená verze jedinýho sportáku s náhonem na přední. A v čem je lepší než ten starý? Výkon, hochu. Má skoro o polovinu lepší akceleraci. I když na první pohled vypadá skoro stejně. Ale až si pro něj půjdeš, dávej si bacha. To auto není na prodej, patří majiteli toho bazaru a má tam na hlídání pěkně ostrý psi. To snad zvládnu. Jasný. Náš Springfield to přece pořeší. My už jsme tady a vidíme i ty pejsky, takže budeme to muset otočit. Tak projedeme to tudy. Zaparkujeme to jakože tu. Je hezký pejsek. Nikdo tě nemá rád, policisto. Nerad zabijím pejsky, ale ono to by mě asi pokoseli. Ještě nějakej. Mně se poprvé si tohle auto si nejvíc líbí, tady tohle. Takový nejezdčí, ale tím tam nepojedeme, pojedeme tady tímhle. Sebijem si. A vlezeme do auta. Tak, my tady zaparkujeme. Zaparkujeme si přesně takhle naprostřed. Nebo ne, takhle u krajíčku, takhle u krajíčku. To bude hezčí, takový jako pěkný, jsme tady zastavili. A jdeme do galerie, no. Hezká galerie, hezká. Jdem tam. Nehejbej se, parchante! A do prdele. Překvapení. Haha, nehledal jsi u Paulího náhodou tohle. Co to má znamenat, Same? Myslel jsem, že to budeme sami. Situace se změnila, Tome. Musel jsem se rozhodnout, na čí stranu se postavím. A promiň mi to, ale postavit se na tvoji stranu, to by byla skoro sebevražda. Takhle to bude jenom vražda. Takže Paulího si zabil ty? No, spíš jsem mu jen zprostředkoval smrt. Stejně jako to udělám v tvém případě. Nějak dneska sršíš vtipem, tak tě ještě neznám. To víš, mám dobrou náladu. Věci pěkně vycházejí, našel jsem balík peněz. Aha, zabíjení kamarádu je asi velká zábava. Mám chuť to taky zkusit. Není to špatné, ale ty už to asi nestihneš. Nikdy není pozdě začít. Ty už v sobě nemáš ani kousek cti? Čest je irrelevantní. Tohle je obchod. A vy jste významně porušili jeho nepsaná pravidla. Ty dokonce několikrát, Tome. Možná, že cítím nějakou lítost, ale ta do obchodu nepatří. Zatím jsem si nevšiml, že bych rodině čímkoliv způsobil problémy. Opravdu? Ty jsi dělal, co jsi chtěl, Tome. Nezabil si Franka, nechal si jít tu děvku, a pak ta banka. Ty si nesmíš dělat, na co pomyslíš, protože nic nevíš. Nechápeš celkové důsledky svých činů. Myslet má Don. Ty jsi nikdy nebyl velký myslitel, takže ty to asi potřebuješ.
Já mám ale i vlastní pocity a vlastní názory. Názor Dona Salieriho je, že kvůli tvým pocitům nepůjde na starý kolena sedět do kriminálu. A já se s tímhle názorem plně ztotožňuju. Don Salieri tě měl opravdu rád, Tome. A já docela taky. Ale pobrečíme si spolu až na pohřbu. Jsi chudák, Same. Lituju tě. Ale jsem živej. Škoda, že už si těch peněz neužiješ. Ale neboj se, něco z toho dáme Sáře. Svobodné matky to dnes nemají lehké. Don se o ní postará. Není to takový nelida, jak si myslíš. Zbohem, Tome. Jsem rád, že jsem tě poznal. Postarejte se o něho, chlapci. A ať se moc netrápí, je to můj přítel. No, ty zmetku. Zpomalý záběry, pojď, Tome, jednu kulku. A my máme Thompson, že? Díky tomu, že jsme se vybavili, to je lepší, takže my si vezmeme Springfielda, protože on tam na nás... Tak, pěkně. Máme druhej. Přeby, Tome. Tak, paráda, to by bylo ještě nějaký bastard. Nějaký bastard ze šestím. Teď je ten bastard ze šestím tady sám. Přeby, Tome. Ne, počkej, nepřebíjej, blbče, nepřebíjej. Odkaď, ze schodu. Dej mu hlavu. Ráda, Tome. A jestli přehoď na Tomíka, tady to budeš potřebovat. Tady to máš blíž. Rozbijem to, hehe, to mi líbí. Tak, tady budou. Tady není. Tady bude. Tady není. Tady, je tady. Tam vzadu vidím jednoho. Tak, ty bys byl mrtvej. Pojď, tady nikdo. Tam taky nikdo. Vypadá hezky. O, tam je nějaký Aizl s Thompsonem. No jo, došli. A upadla ti hlava, kámo. Přebí Tome, Tomíka. Může potřebovat. A granáty, sakra. Jak se... A dokonce několik. Přebytová. Tak, wow, tak to se nemusel přebět, tak nám to není. A další kacera. Jak vidím, chlapci tě poněkud podcenili, Tome. No, doufám, že teď už budou chytřejší. A hoši, dávejte pozor, ať nic nerozbijete. Je tu spoustu krásných a cenných věcí. A zpátky dolů, protože vás tady moc vrcí. Přijeli se na kohce, já ti stejnak vlastně ani nevidím. Ne, seber ten Thompson. Odkaď ho mě střílí? Tam je ten ID. Tak, ty by byl. Kdo ještě? Tam tě vidím, ID. No, ale musím tam jít přesně. Tome. Ano, přesně tam. A no, tady já tě tam jako nestřelím do hlavy. Jsi moc skryté. No a ty mě trefíš, očividně. Tak. Tebe jsem trefil. To byl asi nejlepší nápad, co jsem mohl udělat, vzít si toho Springfielda sebou. Tam je tak jeden. No já tě vidím, ale... Tak pojď už. Na psích kulí, trevo, Tome. No proto. Ještě tamhle ten. Přesná heda, Tome.
A sakra. Krise, on si to musel. Tak, vyspreju ho, pokud tady ještě bude tam. Správně to mé. Tak, takhle utukáme. A měl to o tom snad, že jo. Granát! Paráda. Super, dobrý. No má problema. Král by to chtělo, to Tomsna. Tady, přesně to on. Dobrý. To ještě vybrat, máme těch 27. Nebudeme to přebíjet, ale to je zbytečný. A, on tady ještě. Takže takhle. Takhle vezmem. Půjdem turma. Já můžem turma jít, aha. Já si myslím, že budou zavřený ty dveře. Tady, borci vás, je tady jako nějak... Vem si toho kolta. Ne! Vem si kolta. No proto. Vem si zpátky toho Springfielda. Ne, vem si toho Springfielda. Ne, vem si toho Springfielda. Ne, vem si toho Springfielda. Už si vem Thompsona, prosím tě už. Přejmí Tomíka. A se tady motám už. A? Přestala hudba, takže tu má asi ne. Tu nikdo není, tu nikdo není, takže turma musíme. Tady taky nikdo není, tak turma. Je tam, já tě vidím. Jej, jde upadl obraz, jej, jde upadl obraz, jej, jde upadl obraz, jej, jde upadl obraz. To je dobrá volovina, jsem se ani nevšiml snad nikdy. Dobrý. Kde seš ty? Ty podrazáku jeden, já už jsem si myslel, že tu nikdo není. Same? Ty boje, bastardy, je porci. Tak. Ještě tam ten jeden. Neznám, bo nebudem to... A, tak to vyšlo akorát. Přebyt, Tome. Ještě tady bude určitě. Tady není. Tady bude teda až v další místnosti ten hajzlík. No, no, je tady. Headshot. No, můžu bych říkal spíš mega kill, jako. Kde je? To nikdo nevidím. No, možná byl on tam akorát zabil, tak si tady dobijeme. No, přebij to, nemusel těch pět nábojů, tak už to přebij. No, tak to máš jedno. A kdyby ještě tady jeden Thompson, tak si ho tady doberem. Vlastně musíme jít turma, že jo, takže... No, to máte jedno. Tam byly někde schody určitě, že jo, nahoru. Ne? Ne? Tady ten Thompson tady. Tak, už tam byl nějaký plné. Jsem od něho bral tolikrát, tak tudy teda. Máme jít, že jo. Ne. Schody nahoru potřebuju. Ten hejzlik byl nahoře. Tak tam jo, na druhé straně, tam kde je ta lékárnička určitě. Jasně. Jasně. Vidím, slyším, poslouchám. Sakra, granát. No, tak to bylo těsný. Tak to budeme muset jako... To jsem nečekal. Kde je? Kde je? Ty vole. Čemu se směješ? Tak pojď vylez. Vylez ty stará bábo. Tak kudy? Tudy? Tudy ne. Tak tudy. Tudy? Kudy tudy do Betlema? Safra. Mám pocit, že jsem se ztratil. Tak tudy. A, tudy. Vypadá to, že si svoje nový parťáky podcenil. Možná ses přeci jenom měl přidat na jinou stranu. Ještě není všemu konec, Tome. Všechno není tak, jak to vypadá, Same.
Salieri nás taky podved. O čem to mluvíš? Máme jsme všichni zařvali kvůli těm blbým doutníkům. Ale to, že celá ta riskantní akce je kvůli zásilce diamantů ukrytých mezi doutníkama, to už si Don nechal pro sebe. A to jen proto, aby nám nemusel vyplatit tak vysoký podíl. Tak si chtěl Pauli trochu přivydělat, když zjistil, že nás Salieri podvádí. On mi o těch diamantech řekl, Tome. Tehdy chtěl jenom utajit, že je má, aby se nerozkřiklo, odkud jsou. Navíc diamanty nemají nic společného s tím, že si nezabil Franka, který porušil omertu. A to je daleko horší, Tome. Jak vůbec víš, že jsem Franka nezabil? Za všechno může ta děvka, co si nechal běžet. Ty jsi úplnej lidumil. Nedávno se vrátila do města a my jsme ji náhodou našli. Do prdele. To víš, nemůžeš se spolíhat na slovo ženský. I když chápu, že to není jednoduchý zabít přítelkyni svojí ženy, musel jsem to udělat za tebe. Taky mě prosila a brečela. No a jak jsme zjistili, že na tebe není spoleh, trochu jsme si tě proklepli a přišli jsme na Franka. Same, opravdu si myslíš, že to všechno musí skončit takhle? Ještě máme šanci. Teď už není cesty zpět, Tome. Je mi líto. Jo, on tam na nás čumí, takže to... to tady... zkusíme takhle oběhnout. Poda tam čumí. Střílí hnedka. Takhle ukáž, takhle už ho nevidíme. Hele, co když jsme... tady jsme na něj hodili granát. Když už ho máme u sebe. Ha? Bys ho tam trefil? No, to by mohlo fungovat. Tak zkusíme tam doběhnout. Kde je? Aha, pora tam je, takže teď zaběhne tam. Teď musíme dopiplat tím Tomem. Pojď sem. Kde seš ty zbabělče? Kde? Přebijem radši. A když jsem ho rostl, rozdrtil. Aha. On zaběhl turma, jasně. Tak pojď ty hajzliku. Zase stejná situace, Tome. Zase se nemůžeš rozhodnout. Do prdele. Jo. Dokázal, ale oni tě stejně dostanou. Salieri tě dostane. Stal se z tebe zrádce. Jsi nebezpečný. A Salieri by si nemohl být jistý, že jsi mu odpustil Paulího smrt. Budeš se muset furt skrývat. Jako štvanec. Jednou tě stejně dostanou. Jako Franka. Oni ho našli. Jenom si mu prodloužil život. Ale nakonec ho stejně našli. A Frank to byl Donův jedinej opravdovej přítel. Přátelství je sračka. Thank you.
Takže zase vy, kdo zničil sbírku obrazů za pár milionů dolarů? Neměl jsem to zrovna v plánu, ale nějak se to vyvrbilo. A jinak to je všechno? Potom jsem se rychle vytratil. Nebyla to sranda, protože jsem to nakoupil, ale dokázal jsem to. Vzal jsem ženu a dceru a okamžitě jsme odjeli na venkov. Sam měl pravdu, jestli si dali práci najít Franka v Evropě, pomstit se mu skoro 5 let po tom, co zmizel, tak mě taky nenechají jen tak odejít, když jsem je zradil. A vy jste tedy ochoten všechno to, co jste mi teď řekl, vypovědět před soudem a svědčit proti všem těmto mužům? Nemyslíte, že potom pro vás bude situace ještě horší? To, co se chystáte udělat tentokrát, není zrada. To je velezrada. Pokud budou ty lidi ve vězení, nebo pokud možno v celách smrti, nebudou se mi moct pomstít líp, než když jsou na svobodě. Jsem ochotnej proti nim svědčit, když mi zajistíte ochranu a po procesu novou identitu pro mě, moji ženu i dceru. Pokud se nám tohle podaří dokončit, bude to největší soudní proces, co tahle země zažila. Myslím, že vaše nabídka vypadá zajímavě. Nevím, jestli je morální pomáhat někomu jako vy, ale myslím, že výsledný efekt za to stojí. Myslím, že vám pomůžeme. Vyšlo to. Až do soudního procesu jsem seděl v celé a sepisoval svědectví proti lidem, se kterými jsem se 10 let přátel a pracoval. Soudní proces byl gigantický a způsobil ohromný poprask v celé zemi. Salieri dostal do životí, některý zabijáci šli na elektrický křeslo. Nejnižší rozsudek byl 8 let pro ty nejmenší ryby. Po celou dobu procesu jsem byl uzavřený v malý cele na tajném místě a nesměl ke mně skoro nikdo. Po celou tu dobu jsem neviděl ani Sáru, ani svou holčičku. Ale nakonec se to vyplatilo. Norman zajistil, abych dostal novou identitu, přestěhovali jsme se na druhý konec Ameriky a já jsem dostal práci řidiče v jedné malé firmě. Prostě jsem začal úplně nový život. Idylku nám zkazila jenom válka, ale nakonec jsme i tohle hořký období přečkali živí a zdraví. Pan Angelo? Prosím? Pozdravuje vás pan Salieri. Víte, svět se neřídí zákonama na papírech. Svět řídí lidi. Některý podle zákonu, jiný ne. Záleží na každém podělaném jednotlivci, jaký jeho svět bude, jaký si ho udělá. A taky musíte mít zatracený štěstí, aby vám z něj někdo jiný neudělal peklo. Zkrátka, není to tak jednoduchý, jak vám tvrdí ve škole. Rozhodně dobrý mít pevný zásady a držet se jich. V manželství, v kriminále, ve válce, prostě vždycky a všude. Já jsem to docela posral. Ale ani Paulí a Sam si moc nepomohli. Chtěli jsme mít lepší život, ale nakonec jsme skončili mnohem hůř než většina lidí. Víte, myslím, že důležitý je udržet ve věcech nějakou rovnováhu, nějakou míru. Jo, rovnováhu, to je... Lepší, to je to správné slovo. Protože ten, kdo chce příliš moc, může ztratit úplně všechno. A kdo chce za svůj život moc málo, nemusí dostat vůbec nic. Takže dámy a pánové, s tímhle se s vámi asi loučím, alespoň pro Mafii sérii jako Mafii jedničku jako takovou. Ještě se budu snažit, aby jsme udělali ten mission pack a dokončili to, tu sérii, protože ten byl docela dobrý a upřímně já mám teďka znovu husí kůzí, takže určitě se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videa.
Mě by ví teda ještě ten mission pack. A... No, a pak se teda uvidí co dál, no. Já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!